Vážené kolegyně a kolegové, jak samozřejmě víte, je spousta situací, kde se nám náramně hodí chlorhexidin diglukonát. To je skvělá látka. Ale když ji chceme aplikovat déle než týden, začíná se projevovat její problém, a to, že zbarvuje zuby. A odstraňovat pigmentace pro chlorhexidinu nechce nikdo z nás. Pro mě jsou řešením gely. Třeba jako Asklepion máme dvojí balení toho gelu, mnohem častěji používáme pro pacienty tohle, které má větší objem, 7 ml. Pacient si ho poměrně snadno a bezpečně aplikuje, konec je měkký, může si ho lehce zahnout a aplikovat přesně tam, kam potřebuje. Ale kdybyste potřebovali, a to zejména mám já ve své ordinaci, aplikovat třeba s pomocí kanily do místa, které je obtížně přístupné, dám příklad sulcus, v tom případě použijte asi tohleto balení s klasickou kanilou. Aplikace je velmi jednoduchá, vezmete větší balení, tam, kde potřebuju u pacienta kdekoliv dutině ústní, řekněme, že v tomhle místě budu potřebovat provést dezinfekci, aplikuju Clean Dent Gel. Gel, i když se po chvíli setře, tak na sliznicích působí 12 hodin, čili když aplikuji dvakrát během 24 hodin, ochrana je bezmála 100%. Čili Clean Dent Gel nám umožňuje používat chlorhexidin diglukonát dlouhodobě, aniž bychom měli pigmentace v celé dutině ústní. A o to jde.